Koupaliště Floš na Hradci Králové otevřelo v pátek 20. května. Otevírací doba je zatím od 10 do 19 hodin a podle množství zaměstnanců a podle počasí budeme postupně prodlužovat a doufáme, že naše finální otevírací doba na prázdniny bude 6 až 20 hodin. Noční koupání budeme pořádat podle počasí a voda je stále vyhřívaná, je vyhřívaná na 26 stupňů Celsia. A asi potěšíme plavce, protože jsme zakoupili a umístili pro tento sezónu nové hodiny digitální, které měří i vteřiny, což tady dřív nebylo, takže si můžou měřit časy, jak dlouho plavou bazén.